Doprava v Břeclavi. Slovní spojení, nad kterým nejednomu šoférovi vstávají vlasy hrůzou. A to i přesto, že neutěšená situace ohledně provozu panuje v tomto okresním městě už celou řadu let. Své by o tom mohl barvitě vyprávět například Dušan Křiška. Ten sice do Břeclavi denně dojíždí za prací ze sousedního hodonínského okresu, ale jak sám říká, peklo začíná teprve až ve chvíli, když mine informační tabulku s názvem města. No je to strašný, každý den je urputný, semafory neslaze. Prostě hrozné zácpy, půl hodiny stojím v koloně, nedá se to projet. Co víc na to říct, je to každodenní chléb. Neutěšená situace v Břeclavi je už jakýmsi evergreenem, proto se často stává náplní diskuzí i různých občanských iniciativ. Jednou z nich je i politické hnutí nezávislých kandidátů Mladí a neklidní. Tak doprava je určitě v Břeclavi problém, myslím, že to vnímají úplně všichni. Stejně tak to vnímáme my. Nejlepší odpověď na tuhle otázku je sednout do auta a projet si město napříč. Jak to tedy vlastně v současnosti je s tak dlouho diskutovaným obchvatem, který by přetíženému městu pomohl odlehčit? Vypadá to, že toto řešení je stále v nedohlednu. Pokud se týče tady toho obchvatu, tak v současnosti je řešena výkup pozemků první třetiny obchvatu, to znamená ze strany od dálnice. Souběžně s tím se řeší kompenzační opatření, to znamená celý obchvat bude zasahovat do evropsky významné lokality a do ptačí oblasti a za tady tyto zničené části přírody musí být vytvořena náhrada, takže na tomto se v současnosti pracuje. Podle zpráv z radnice by tato kompenzační opatření mohla být platná cirka v horizontu 4 let. Místostarosta Válka tak odhaduje, že po následném vyřízení stavebního povolení by se mohlo s prvními stavebními pracemi na tolik kýženém obchvatu Břeclavi začít zhruba někdy kolem roku 2021. Zároveň ale jedním dechem dodává, že ani toto datum nakonec nemusí být směrodatné. Jsou tady různé ekologické aktivity, které se snaží působit proti vzniku obchvatu nebo respektive tady tu záležitost minimálně stěžovat. Zajímavé je, že tyto ekologické aktivity nepochází tady z území dotčeného, ale z území minimálně 60 km od Břeclavi, to minimálně, takže velmi taková zajímavá věc. Úřední šiml nebo ekologické aktivity však nemusí být jedinými protivníky, kteří by se mohli postavit vybudování obchvatu. Chystá se výkup pozemku, který taky nebude úplně jednoduchý. Někde lidi pozemky sice chtějí prodat, ale je potřeba zase s něma něco vykompenzovat, takže tam taky určité časové prodlení nastane. Současné vedení radnice si je přitom vědomo, že ani vybudování obchvatu by nemuselo situaci s dopravou řešit úplně. Pořád bude totiž mnoho ať už osobních či nákladních aut, jejich cílová stanice bude město samotné. Na stole tak leží další úkol. Problém města spočívá v tom, že co se týče světelné signalizace, tak tu máme už řekněme po smrti a je před námi výstavba nové světelné signalizace, která má stát odhadem kolem 36 milionů, takže v současnosti se velmi intenzivně zabýváme tím, kde vlastně seženeme prostředky. Zdá se podaří najít nějaký dotační titul na tu obnovu té světelné signalizace. V rámci tady toho celého projektu, protože ta hlavní tepna je ve správě ředitelství silnic a dálnic, tak je zpracován projekt na jednotlivé křižovatky, které se nachází tady na té trase. Tam je hodně problémů, co se týče stavební části, protože ty křižovatky podle návrhu by měly být ještě stavebně upraveny a je to takový běh na hodně dlouhou trať. Dopravní situace v Břeclavi se tedy asi hned tak nezlepší, nicméně město nemá údajně v úmyslu hrát jen mrtvého brouka a nervům šoférů chce v co nejkratším možném horizontu alespoň trošku ulehčit. Jedná se o kompletní výměnu celé světelné signalizace. Současná signalizace, kterou máme, tak je releová. I samotná výměna semaforů ale nějaký ten pátek zřejmě potrvá. Po projektové stránce by to sice neměl být problém, nicméně předpokládaná investice okolo 630 milionů korun je velkým soustem. Radnice se proto bude snažit ulovit vhodnou dotaci. Mělo by to vlastně fungovat tím způsobem, že i ty křižovatky by byly inteligentní, uměly vzájemně spolupracovat, to znamená, že by se překlápěly
přesně podle toho stavu, který se na nich nachází, a nemusel by tam být prostě zásah, řekněme, lidské ruky. Zástupci politického hnutí nezávislých kandidátů Mladí a neklidní přitom přidávají i další podněty, jak by se mohla situace s dopravou v Břeclavi stabilizovat. Další věci, které by mohly zlepšit dopravu, jsou určitě nějaké cyklotrasy, nebo respektive dokončení již stávajících cyklostras, nebo zlepšení podmínek pro chodce, osvětlení přechodu, vyznačení přechodu a takové základní věci. Mezi jednu z posledních aktivit Mladých a neklidných patří například záměr vybudovat trasu pro pěší k nákupnímu řetězci na okraji Břeclavi. Teďka vlastně na té první části, která je u stále autobusové zastávky před firmou Agrotec, tak tam jsme udělali to, že jsme vlastně vykosili tu stezku, vymezili jsme ji pomocí plastového pásku, udělali jsme nějaké úplně jako opravdu základní jako terénní úpravy, to znamená tam, kde byly kopečky, tak jsme zhrnuli lopatama, a tam, kde byly díry, tak ty díry jsme zahrnuli tak, aby to bylo alespoň trochu bezpečné pro pěší. Vytvoření jakési bezpečné spojnice podél hlavního průtahu až k nákupní zóně přitom není úplnou novinkou. Podle Matušky se o této variantě již v minulosti diskutovalo. Je to, co jsme ještě nebyli mladí a neklidní, a tam vlastně probíhala nějaká neformální spolupráce s místostarostou Krátkým, který je velkým zastáncem tady toho projektu. Ten projekt v současné době existuje, je na stole, jsou udělány souhlasy s 3/4 vlastníků pro výstavbu toho chodníku. Co jsme se dozvěděli, je, že některé firmy z těch, které už ten souhlas udělili, mají trošku problém s tím technickým řešením, ale to asi nebude, nebo já doufám, že to nebude nic zásadního. Jak ale Matuška za Mladé a neklidné přiznává, mnohem složitější je situace v jednání s vedením obchodního řetězce, který v současné době více než trasu pro pěší zákazníky řeší svou další budoucnost v České republice. Ten chodník nebo ta stezka, nebo jak tomu budeme říkat, že by se ukončila před pozemkem Tesco, to znamená, že by vlastně skončila na pozemku Linde Wiemann a tam odtud už by lidi prostě pokračovali jaksi živelnou cestou k Tesku. Je to polovičaté řešení samozřejmě, nicméně teďka ti lidi chodí živelně po celé délce té stezky, takže pro nás určitě, nebo za nás bych můžu říct, že je to lepší řešení.